Ty jsi zmiňovala, že vlastně byl Hasehoff host rande. Ano, akorát, že agentura, která ho zastupovala, tak dala pokyny, že všichni musí být v oblecích, v kostýmkách, že jako z té pobřežní hlídky nesnáší, když se s ním jedná jako s tím trenýrka, tím pánem, co běhá po pláži. Chudinky uklizečky luxovaly a měly minisukně, podpatky, chlapy kameramanský měli v obleky ze svých maturiťáků nebo svateb. On pak přijel v té rozhalené bílé košili, hrozně cool, a říkal, co vy to tady máte? Vy jdete večer nějak firmně do opery? To je kvůli vám, Davide. A on se strašně naštval. No prostě jsme tam byli. Ty prvenství, ne, ty vale. Ne, prostě to bylo spousta práce. Spousta práce, skoro žádný spaní, hysterický vstávání ráno, pak celý den něco děláš, pak v noci ještě moderuješ, pak zase vstáváš. Prostě jedeš, strašný fičák. Mluvila vám do toho TV Nova? Do toho pořadu? Občas to bylo o tom, jestli jste o tom přesvědčení, tak to udělejte, ale jestli to bude propadák, tak to byl váš poslední díl. Víš, co je strašný? Koupíš si mikrovlnku, dostaneš návod k použití. Koupíš si cokoliv, dostaneš návod k použití. Porodíš si dítě, nevíš nic. Kamarádky říkali, že byli na Lexaurinu, anebo na Proseku. Já jsem se to snažila hodně domlouvat, do chvíle, než mi pak praskali žíly na krku. A ona byla hrozně hodná, ale hrozně hodná byla. Takže na čem jsi byla ty? To vůbec nezlobila, na Proseku. Výborně. A já vám děkuji, byl to nevšední zážitek. Ráda přijdu někdy si s váma pokecat o čemkoliv jiným, než je pořád rande.